Mám něco říkat, jo, už jo. Ty jsi chtěl, abych zavolal telefon. No, protože jsem chtěl jako, že jsme udělali upgrade, jak se říká. Tady akvária, artvária. A dokonce to tady je napsané, artvárium. No jo, vlastně máme novej, ale máme hedge, máme novej tohle. Máme tady prosím vás jenom jedna hrubka se bloudila. No, jak to? Ne Jana Homoly, ale Honze Homoly. Já nejsem Jana. Ty jsi Jana Homola. Takže předel obraz, který je de facto 3D. A víš, jak se jmenuje? De facto. De facto. Víš, jak se jmenuje? Já vím, jak se jmenuje. Tak jak se jmenuje teda? No, se jmenuje... Počkej. No, se jmenuje Hraběnka Polaroid. A jak to víš? No, protože to jsem já na Lipně, když jsem si fotila selfiečko a ležela jsem na zemi a měla jsem rozprostřený vlasy. Chceš to vidět? A víš, že jo. Chceš to vidět? Jo. Já opravdu. Takhle. Podívej se, jestli to není stejný. Jako. Čekej. Má vlasy, takhle. Jo, a víš, že jo, počkej. Jo. Je to tam, počkej. Ty seš ale Ježíš na kříži. Ty jsi Ježíška, že jo? Ne, ona má ty ruce. Jak má ruce? A nemá ruce. Takhle má ruce. Ten má jako obraz, de facto. Máš pravdu, seš to ty. Jo. No. Takže. Takže tímto bychom to považovali novou instalaci za zahájení. No a co tady ještě nový? Ještě tam je novej ten běžící pán. Jo, ale ten člověče nemá jméno žádný. Běžící pán. No, běžící pán. Pozor, no. Tenhle obraz je na webu Art 332. Je. Bez jednoho malého detailu, který jsem tam dal těsně předtím, než jsem ho odvez, protože mi zbyl v ruce takový kus molitanu. No, jasně. Tak jsem ho využil na ten obraz. Super, no. tak si to musíte najít, ten kus toho. Dobrý. Kdo najde kus molitanu? Vyhrává. Vyhrává. Co? Předplatné časopisu Epocha. Přesně.